Takže zdar lidi, já vás vítám u dalšího videa a tentokrát je to video z LOLka a jsem Zak na topu. Nicméně, já ještě nevím, jakou formou tohle video bude, to záleží na tom, jak se hra vyvine, jestli to bude nějaký sestřih, nebo jestli tam tu hru dám celou. Pokud ta hra tam bude celá, tak bych rád věděl nějakou vaši odezvu, jak se vám ten koncept tohle líbí. Jestli to mám radši stříhat, i pokud ta hra bude relativně zajímavá celá, anebo jestli to mám stříhat po každý. Nicméně, Zak na topu, tak Zak dostal rework, pro ty, co to nevědí. Kvečko teďka dělá něco trošku jinýho. On chtěl Vardu, fuck me. Já jsem kecal a neslyšel jsem ho. Teda, neslyšel. Ještě bych ho slyšel, když psal do chatu. Nicméně Kvečko dělá to, to se za chvilku ukážem, že ve chvíli, kdy s tím někoho trefím a pak basic attacknu jiný cíl, tak je to úplně jako slepý k sobě na chvilku, nebo je to prostě to majzne k sobě, úplně jakože pusinku. A upřímně vůbec nevím, co dělá Poppy. Já jsem ji znal před reworkem, ale po tom reworku vůbec nevím, co dělá, kámo, to bude ještě zajímavý. Ale jo, takže asi tak. Co hází, co to dělá? OK. A tam chtěl ukázat, co to dělá. Ach jo. Shit, man. O, teď byli moc daleko, takže si nemohli dát pusinku. Kámo. O. Shit, man. Já jsem úplně slepej. Jsi ne? Ty chceš nakládačku? O, já teď nemám žádný cooldown, takže mi to úplně jedno v tuto chvíli, ale hej kámo, master, vážně jsme sežral přesně toho velkýho. Kámo, vypadni odsud. Vypadni odsud, ti povídám do píči, vole. Akorát čorovat creepy, vole. To mám nejradši takovýhle junglery. Ten shield mě docela sere. Hahaha. Lol. Flash. Nice. To by bylo. Takže ona jde pryč. OK. To mi celkem nevadí. Ale failu teďka úplně každýho creepa. Proč? OK, first blood na naší straně. O můj bože. O, ksine na medu. Wow. Wow, ten Yasuo. Wow, ty mě budeš fightit. Fuck. Creep, ty vole. Vážně mě chtěl fightit s tolika creepama za zadkem? To bylo pošetilý. Taky to viděla, jak šly ty HPčka do háje. OK, ale teďka má výhodu v itemech. Takže se budu držet léhou lince zpátky. Ona má jenom healthy, no. Tak. OK, tohle vypadá jako kill.
Pojď sem. Kámo, to si děláš, prdel. No to je čurák. To je čurák. Do háje. Tak to jsem měl mít. Já myslel, že mám nabitou masterku. Čemu tím dám ještě extra damage, takže ten jeden basic bude stačit, o můj bože. Nesnáším takovýhle lakery. A už za chvilku budu moct jít back, už budu mít 1100 na Sunfire. Oh, ulti. Nice. Ta ulti je taková zajímavá a když už jsem se ji naučil používat, tak se mi zdá možná dokonce lepší než ta předchozí. A ze začátku mi přišlo, že je úplně useless oproti té staré, že ta stará byla mnohem lepší. Ulti si za chvíli ukážeme, to určitě. Ale ne. Chago. Jestli mě budou chaseovat, tak si ulti ukážeme rovnou teď. Rip, syn. Díky za red buff, ale bro. A já můžu jít back. Ale já se tady ještě sfarmím jednu waveku. Přece jenom ona se mě bojí. A má k tomu celkem důvod. Ona ještě ani nemá ulti. Ona zase jde back. Ty krávo. To je hrozně jasný tohle. Wow. To jsem hodně zahrál dobře. Oh shit. Já jsem to misnul vážně, no tak to jsem kretén. Jak jsem to mířil přes to, tak... Mohli bychom ji ještě zabít? Ona si zrovna nahodila ten štít. Tak to je píča. Ne, já tam nejdu. To je úplně jasný bait, kámo. Wow, ten flash. Kámo. Tak to byl hodně lacinej fletch. OK, ale já už asi fakt půjdu back, jako. Přece jenom mám docela hodně goldu. A už jsem oproti ní itemově v hodně velký nevýhodě, i když to ne je docela špatná. Takže těch itemů asi taky moc mít nebude. Mám 20 creepů. Takže abych na to byl teda nějak dobře, jako extra, jak bych měl. Asi v tuhle chvíli, ale... Propadám se ve fatboyovi. A tak. To je docela dobrý první recall. OK. Wow, ono je to 0,7, tak to bude hodně easy. Hej bro, chyběl jsem ti. Ale asi bych ji nemusel fightit takhle s minionama. Ale ona mi stejně nedělá vůbec nic. To všechno mi ubrali ty minioni. Vážně nechceš fightit? Oh shit, to bylo dobrý, kámo. A ona mě furt fightí. To mě docela překvapuje. Že se mnou furt chce jít férovky. Ale i když je to bait, tak já jsem levej, takže na ní seru. Protože to je tak jasný bait, že prostě nope.
OK, možná bychom se mohli hodit Vardu, protože Xin. O, ahoj. Je vidět, že jsem hodně dlouho neměl Vardu. Well. OK. Nějaký úplně ticho všude po mapě. Nikde nikdo. Na midu prázdno. Jediný bot. Top je prázdnej. Co to znamená? Doufám, že ne. Je. Já už nemám. Creepy. Doufám, že ne nějaký extrémní gangbang můj. Pingnem, že ji tu nemáme. Oh shit, to ne, na midu. Wow. Ups. Nevím, jak už je tam dlouho. Ale tak před chvilkou jsem se díval a na midu nikdo nebyl, tak. Tak snad. A já svoji stejně zdrhnu. Do prdele, musím se já nechat po každý hitnout. No, on ještě zabil, takže určitě se stekat nebude, že jsem mu nefinghnul se sta. Aha, oni mají Akali a FK. Hej, kámo! Doha je. Tak to mě sere. Protože já obvykle videa, v kterých je někdo AFK nedávám, no ale. Tak já to nějak nakombím třeba s další hrou. Hele, Akali! Akali není AFK. Pamelo. Jo, víc mě fajti, prosím. Otem. Kámo, já jdu. Já jdu nahned, kámo. Hop. Nice. Nebudu tady přece celou hru jenom v jednom killu. Jak nějaký trotl. Tak. Takhle se vytahuje popis pod turetin, tak kdyby to někdo nevěděl. Má nějaký AP, mají 0,4 Akali. A supporta Cho'Gatha. Tak to vidím spíš. Spíš takhle. Já nevím, mně se na tento push moc nechce. Jsem tam trošku moc vytažený, tak zkusíme tady nějakýho Xina zrektit. Když tak za půl minuty máme teleport, takže budeme moc portit na topko, kdyby se to nějak extra pushovalo. Well, asi jdu na bot. Oh, mohl jsem jít na ten mid. Ten to vypadá, že tam je v trablu. Oh, asi měli Vardu. Oh, GG. Oh, nám zabili. What him? Tak ne, dobře no. Ježiši! Kámo, vážně jsi mě odvolal, jenom abys tam přišel a sežral jsi to sám. No, škoda. Nevadí, je u nich někdo, kdo má nějaký killy? Syn? Well. A to vypadá v tohle chvíli všechno. Aha, tady taky není turet. Nice.
nesu ti je. Wow, tak tohle jsem netušil. To je, no jo, vlastně. Hej, to je libový. To je libový, že ten Yasuo to může také zaultit. Nice. Tak tohle je totální rek. Ne! Oh, fuck me. Braňte mě. Braňte mě. Okej. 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 Easy. To nebylo ani close. O, tapko se mi pušuje. No, tak se hezky backnem a... O, no dobře, tak já prodám tuto. Prodáme tuto, portíme topko. Úplně včas, ty. Ale co mě sere od toho reworku je, že to kvéčko už není AOEčko, že je to jenom na single target, prostě na ten první cíl, co to trefí. Takže už vlastně za tím fightu jakoby nemůže takhle jednoduše dát hodně damage všemu. Když jo, Zak a dát hodně damage. Wow, co to tady je za za pokus o gangbang, ty vole. Ve třech na mě chcete jít, jo. No tak to jo, tak to já si vezmu na svoji pomoc turetu. Ultinu mám, takže hodit vás tam můžu. Come at me? Come at me? Wow, co děláte teď? OK. Well, fine, yes well. Pojď sem. Nice. Easy, takhle se vyhrávají rankedy. Chci trift Heralda, jo. OK. Nemám s tím problém. Ty krávo, mám 7 asistů, really nigga? Okej. Okay. Jo, to bylo... to bylo hodně libový... Ečko, proč ne? Okej. Okay. Rift Herald by byl. Vem si ho třeba, mě to je jedno. Co teď? Všichni se mi odbackovali, ty vole. Jako jo, já mám dvojku, ale hej. Za dvojku si to zase tak moc nekoupím, jak bych si přál. Co, zlepšil jste některý z jejich APček? No ani hovna. A... Také se misujou creepy. Okej. Okay. Wow. Well, no. Já jdu asi back, no. O, ten drak. Já nemám TPčko. No, nevadí. Já myslím, že jo, tenhle ten nový item jsem si hodně oblíbil. Protože hodně často lítám mezi hodně nepřátel. A tohle to mi přesně pro ty, co to nevědí, ještě nevědí o tom ten update, i když ono už je to, já nevím, 2 týdny.
No, tak dělá to, že ve chvíli, kdy jste mezi třema a více lidma, tak vám to přidává ještě jednou vlastně těch 40 a 40 magic resistů a armoru. Což je super. Což rozhodně využiju. Master, hey, I can tento. Oh, škoda. Wow, to bylo tak dobrý kvečko. OK. Ježiš, ten tu pentu tak chce, kámo. OK. Easy. OK. Takže jo, já myslím, že takhle to můžu naprosto nechat. Že to tam dáme jako v celku, tahle hra byla celkem prdel, tak vypadá celkem průměr, no ne průměrná moje ranked hra, ale jo, ten top vypadal celkem jako moje průměrná ranked hra, potom ten zbytek už byl takovej trošku víc funny než real, ale nevadí. Nicméně jo, takhle to bude ode mě pro dnešek všechno, takže... Jo, doufám, že se video líbilo, že se kouknete i na nějaký další, že mě podpoříte lajkem, popřípadně nějakým úžasným komentářem, který mě opět zahřeje o srdíčka. A mějte se krásně, skládejte básně a my se uvidíme u nějakého dalšího peckového videa. Mějte se krásně a čus!